Čau lidi, já jsem Šimon a dneska tady bude challenge, když uvidím Kolta, video končí. Takovýhle typ rychlých videí mám rád, ale nechtěl bych, aby skončilo úplně hned teď, takže doufám, že se vedle něho nespawnu. A takhle na obraze se to nepočítá a radši tam nejdu. Jenom se bojím, že ho tady prostě potkám hned teď. Někdo se na mě díval a prosím ne mě. Ne, mě se seklo. Ne, prosím, nezabij mě. Tak jo. Zatím je to teda pěkně v klídku hra, kdy jsem to teď pokazil. Tak nic, tak jdem hned na další hru. Plus 3. Rank 12. Vyměním si postavu a jdu na to. Tak jo, jdeme. Dal jsem si teda poka, protože 12 rank tam sice taky mám, ale no, já toho Kolta vidím.